Zajímavosti ze světa filmů, seriálů a komiksů můžete sledovat na našem druhém YouTube kanále a Instagramu nerdfix.cz. Díky za podporu našeho nového projektu. Say hello to our friends. Rocky, Tiny, Bill and Mazu. Rocky throws the ball. Mazu, look out behind you. Pamatujete si doby, kdy každý animovaný film měl vlastní hru? Nejrozsáhlejší byly hry od Disney, které se prodávaly ve žluté krabici a ke každé se dostaly i plakát. Tyto tituly byly přímo určeny dětem a starší publikum by se rozhodně tolik neužilo. Existují tituly, jako je třeba Mario nebo Nek, které sice mohou na první pohled působit jako tituly dětské, ale obsahují určitou výzvu, kterou překonají pouze starší hráči. Hry pro ty nejmenší nejsou tak časté a nachází se hlavně na mobilních zařízeních. Gigantosaurus je ovšem ten titul, který je ideální jako první konzolová hra pro vaše děti. Tahle hra rozhodně není určena pro zkušenější hráče, nebo vlastně kohokoliv staršího 8 let, což rozhodně poznáte během prvních pár minut hraní. Hra svým vizuálem rozhodně nezaujme na první pohled, ale hlavní 4 dinosauři jsou krásně barevní, takže jednoduše rozeznáte i z dálky, což bude kolikrát problém hlavně v režimu více hráčů. Ve hře totiž není režim rozdělené obrazovky, takže se budete muset dělit o jednu kameru, která se bohužel seká o skály či stromy. Obrazovka se v určitých pasážích rozdělí, konkrétně během závodu. Ve hře se nachází 6 lokací a mezi nimi cestujete v závodních vozidlech. Ovládání je velmi, velmi arkádové. A kola vlastně ani nezatáčí, jen se tak nějak naklání celé vozidlo. Kolizní model jako by neexistoval a pokud najdete na skokánek trochu jinak, než hra po vás chce, tak se seknete nebo letíte mimo trať. Během závodu čas plyne mnohem rychleji než normálně, kdy ze dne projedete nocí, následně opět dnem, zase nocí a skončíte třetí den. Přitom ujedete pár kilometrů vysokou rychlostí. Nad touhle hrou ale nemůžete moc přemýšlet, protože kde by přece jen vzali dinosauři auta, elektřinu a hlavně proč by bíložravci zachraňovali masožravce, že jo? Celou hrou vás provádí vypravěč, což akorát napomůže dětem pochytit samotný příběh s nás. Hra je ale pouze v angličtině, což ale dětem podle mě tolik vadit nebude, protože z ukázek jednoduše pochytí, o co jde. Na zemi dopadl obrovský meteoroid. Meteorit. Ten ucpal místní sopku a vyvolal masivní zemětřesení, které je potřeba zastavit. Na konec hry se dostanete s přehledem do 2 hodin. Záleží, jak moc budete s kámoši blbnout a zápasit o směr, kterým půjdete. U hry ale můžete strávit klidně i 15 hodin. Záleží, jak moc se budete věnovat průzkumu úrovní. V každé totiž musíte sesbírat ořechy, vejce a zasadit určitý počet květin. Mimo jiné úrovně obsahují skryté části, které lze objevit. Třetí velkou částí hry jsou jednoduché hádanky, které využívají jednotlivé schopnosti dinosaurů. Červený Rocky například umí lézt po stěnách, ostatní umí například schodit kládu, aktivovat plošiny nebo se skrýt před velociraptory. Právě kombinace explorace, hádanek a závodu je výborná hlavně pro děti, protože se naučí nejen přemýšlet, ale jak na ovladači závodit nebo překonávat skákací pasáže. Gigantosaurus The Game je doopravdy zajímavá hra, protože i když dělá hodně věcí špatně, ve skutečnosti funguje výborně. Hra si odnáší doporučení 4 bodů z 10. Jde o velmi nízké doporučení, protože je mi jasné, že hra rozhodně není pro každého. Jediný, kdo hru doopravdy ocení, jsou právě děti, kterým hru můžu jednoznačně doporučit. Pokud tedy scháníte titul, který by byl vstupenkou do světa videoher pro vaše dítě nebo rodinného známého, s Gigantosaurem rozhodně neuděláte chybu. As the friends slide down his tail. All is well again on Cretacea, thanks to Rocky, Mazu, Tiny, and Bill.